srdce na dlani a ani v té nelehké době nepřestávat myslet na ostatní a být připraven pomoci, to jsou lidské hodnoty, kterých si nesmírně vážím. Nadační fond Dvojka srdcem, který letos slaví 5 let od svého založení, sdružuje dárce, kteří pomáhají těm, jenž naši pomoc velmi potřebují. Dvojka srdcem tak pomáhá lidem z různých věkových i sociálních skupin. Dvojkový nadační fond je o pomoci, sounáležitosti, ale také o patriotismu, protože osudy našich sousedů nám nejsou lhostejné. K 5. narozeninám našeho nadačního fondu pořádáme benefiční koncert 25. ledna od 19 hodin. Výtěžek půjde opět na dobročinné účely. Rádi vás přivítáme zde v prostorách velkého sálu Novoměstské radnice. Jedinečný koncert skladatele a pianisty Ondřeje Brzobohatého umocní vystoupení dětských talentů pěveckého sboru Vratislavka. Věřím, že vedle příjemného kulturního zážitku si z večera odnesete také dobrý pocit osobní pomoci těm, kteří to potřebují. Vstupenky na koncert můžete zakoupit na pokladně Galerie Novoměstské radnice, na úřadu městské části Praha 2 nebo online přes goout.net. 25. ledna se na vás budeme těšit. Nashledanou na Novoměstské radnici.